No, co se stalo? Seděli jsme s manželkou u televize večer a najednou vylítla manželka rána, no tak jsme vyšli ven a zjistili jsme, že nám bok od souseda, od baráku, že nám to vypadlo na dvůr, no a pak z tyhle ty druhé strany jsme sem přišli a byla tady celá pomalu půl střechy zbouraný. No tak je to starý barák a určitě to bylo, že tam byl asi sníh, hodně sněhu a tímhle tím se to asi stalo. No. Je to majitel, je v Schlunce nad Cidlinou a paní už asi před 15 lety umřela. No tak jezdějí sem, že jo, ale málo. Paní, když je v létě, nebo to tak tady měla zahrádku a něco zeleninu a takové to, ale jinak. No tak strach, to víte, není to dobrý. Že jo, to nic jako člověk, to není, nic příjemného to není a když to je barák blízko, jsou vedle sebe, že jo, no tak nic příjemného to není. Že jo. Jak to budete řešit? Jo, to já nevím, no co se s tím, to soused musí, že jo, s tím něco dělat. Jo, sem, že jo, to tak mě to mohlo i okna rozbít, že jo, když to máte vysoký, že jo.